Čus, bus, kaktus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to je z Minecraftu, ze serveru, nějakého to nevím, jak se jmenuje, jo, playbycraft.cz, to je jeho IPna. A teď jsem tu tady se zombie, ale on říká, on mi takhle píše, a on, pokud znáte hru Freddy Nights, Freddy Five Nights of Freddy's, jsem tak nějak, tak tady to je jeho mapa, nebo spíš jako, že jsme na tom serveru a on to tady postavil. Tady můžete vidět tady tohle, že jo? Počkejte, já mu napíšu, MSG. Čím? Pozdrav. Tak, tady je samozřejmě liška, že jo? Nebude to přesně úplně přesné, protože víte to, Minecraft je Minecraft. To sice je blbost, ale jenom jestli byste to chtěli vidět a tohle zase bude docela dobrý. Vidíte tady, já vám to zvětším. Zastavení. Tak. Vám to zvětším. Tady někdo napsal ahoj, tady. Vidíte ahoj. O, tady napsal tady. A tady je vlastně ta místnost, kde chodí hodně Bonnie, nebo říká Bonnie, ano, Bonnie. Jo, říkám to docela dobře, ale jakože jo, znám to. Takže tady máte vlastně tady tu místnost, tady je ta druhá strana, že jo, tady je tohle, tady ta místnost, co neřešte, to je vlastně to. Tam vlastně on to dává všem, a tady ten záchod, že jo, no samozřejmě, no, tady to vidíte. A tam na druhé straně je stejně. Tady máte vlastně tu místnost, jak jsou ty hračky, myslím, teda, tady máte východ, nebo něco takového, nevím přesně, jak to je, má tady, ale mělo by to tak nějak být, no, ale tady, nebo tady jsou, jak jsou ty hračky, jasně, já jsem to pochopila, takže tak. Takže to je taková ukázka jenom, víte, že to tady má, jenom takhle přichystané. A další hra vlastně bude v 11:20, jsme na tom domluvení. Ale je to hodně lidí, kteří to neumí, to je to, jo, jsme v kreativu, ano, super. Takže tak, takže možná z toho něco ještě naučíme. A já se s váma loučím a uvidíme se možná u dalšího videa, tak zatím. Čau!